Já si nedělám srandu. Posrát si z počítač, čuráku. To mám vůbec 15 pokusů. Zase ho hvězdička, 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 hvězdička. Si koko. Bene, myslíš si, že se do toho dostaneš, ty vole? Jo, já jsem genius. A co dělám za prachy, tady ty kličky. Nech mi tak ještě 2 dny a budu tam. Pak mi dej do možnosti. A nechceš ještě 50 na 50, ty vole? Počkej, ne. Potřebuji volbu publika. Hacking. Do prdele. To taky jo. Paraguay zkusíme. Neví, jak se to píše. Držubu. Hack, pomlčka. Hodku v počítač. Vole, já ti k tomu dám ještě smajlíka, abys neřekl, že jsem svině.